Otevřená beta Battlefieldu 5 skončila v úterý 11.9. Dobré načasování na GA. No a já se rozhodl, že tu betu shrnu do jednoho takového názorového videa. To znamená, co si o té hře myslím, co mi vadilo, co se mi na druhou stranu líbilo, prostě takový všeobecný feedback, který jsem nastřádal za tu dobu, co jsem si stihl betu zahrát. Takže začneme tou negativní stránkou. Munice. Jak v Conquest modu, tak v Run Operations modu jsem si připadal jako voják, který stál jako poslední v řadě, kde se rozdávala munice pro primární zbraně. Jako sorry, ale tohle mi neskutečně odrazovalo to tu hru vůbec hrát. Já jsem měl problém si tu hru pořádně užít, protože jsem zabil 2-3 lidi a ocitl jsem se bez munice pro mou hlavní zbraň. Já jsem hrál předchozí Battlefieldy a v životě jsem neměl s tímhle problém, nebo spíš nikdy jsem neměl pocit, že bych měl málo munice. A tím myslím nikdy. Takže vážně nechápu rozhodnutí DICE dát všem vojákům jenom 2 zásobníky do primárních zbraní. Že to není ani historicky přesné, a ani v Battlefieldu 1 hry s tematikou první světové nebyl problém s tím mít u sebe víc munice. Jestli tohle nehodlají změnit, tak já si tu hru odmítám koupit. Přesto jak je graficky nádherná, zábavná až návyková, co se týká gunplay, tak tohle je teď hlavní faktor, který mě na té hře fakt sere. Já doufám, že tohle tviknou a vrátí to zpátky tak, jak to fungovalo v předchozích Battlefieldech a přestanou dělat tak stupidní experimenty. Jako já ani nevím, jak ten nápad vůbec prošel a co tím chtěli docílit, aby hráči nekempovali? Já bych si dokonce troufal tvrdit, že šlo jenom o chybu. To přeci není normální, aby člověk musel konstantně běhat po mapě a hledat ammo, anebo neustále spamovat supporta, aby mu nějaké to ammo hodil. Možné řešení. Celkem jednoduché a přímočaré. Aby nám dali více munice. Nejen do sekundárních zbraní, což je celkem směšné, že těch máme tolik munice, jelikož to člověk prostě u sekundárek nevyužije. Tohle je podle mě úprava, která jim zabere maximálně tak 5 minut, ani ne. Posmrtná kamera, systém oživování. Když vás někdo zabije, tak si položíte minimálně půl hodiny na zemi, než se váš pohled přepne na pohled hráčů ve vaší četě nebo na mapu. Kde to bude taky trvat nějakou dobu, než se budete moct znovu spavnout. Pokud vás samozřejmě nikdo nepřijde zvednout. Což se nestává tak často, hlavně když je kolem vás horda nepřátel, že ano. Jako já nevím, proč to trvá tak dlouho, než se člověk může zabít a spavnout. Chtějí snad, aby jsme půl hodiny žasnili nad úžasným prostředím Battlefieldu z nějaké špinavé kaluže? Přijde mi to jako velká ztráta času takhle dlouho čekat. Nevidím v tom pointu. Jako sorry, ale pokud je kolem mě třeba 10 enemáků a je úplně jasné, že mezi ně nikdo nenaběhne, aby zvedl pleba jako jsem já, jen abych mohl dorazit nějaké hráče s nízkým HP svou pistolkou, protože očividně někdo už stihl šnout mojí zbraně a nechal mi tam svou bez munice, anebo mi ta munice stihla dojít, tak by bylo fajn, kdybych se mohl rychleji zabít. A tím myslím o dost rychleji, než jak tomu bylo v betě. Kde jste museli držet levé tlačítko myši, geniální nápad jináč, abyste se zabili a pak čekat dalších 10 minut, než jste se mohli spavnout. Možné řešení. Když jsou kolem nás enemáci nebo není na blízku medic, tak by mělo být rychlejší se zabít. Nebo by to mělo být rychlejší nějak tak obecně. A prosím, pro lásku boží, místo toho, aby jsme museli držet levé tlačítko na myši, tak by bylo fajn, kdybychom si mohli nastavit libovolnou klávesu, která se drží líp jak tlačítko na myši. Tahle hra není The Walking Dead, aby jsme tu museli mít nějaké filmové interakce, které vyžadují držet jedno nebo dvě tlačítka zároveň minimálně hodinu. Tohle je Battlefield pro boha. Letadla. Jsou otřesné a nevybalancované. BF-109 je dost lepší než Spitfire, když Spitfire snad střílí ty vole bombony místo munice. Jako zase sorry, ale kdo si pomyslel, že přidat letající model z World of Warplanes je dobrý nápad? Mně fakt přijde, že si dají z letadly a létající model nedali žádnou práci a prostě to odkoupili od Wargamingu, nebo já nevím. Když Battlefield 3 a Battlefield 4 měli o dost lepší letající model pro stíhačky, tak jak to mohli takhle podělat? Já osobně za letadla v Battlefieldu moc nehraju, ok, ale vždycky do nich skočím jen tak for fun, abych furt jenom nehrál za pěchotu a doposud mě to bavilo. Je to takové zpestření hry. Ale v tomhle případě se mi ta letadla nechce používat vůbec. Já jsem očekával, že si s tím dají nějakou práci, když už jde o hru z druhé světové, kde existovala miliarda letadel. Letadla jsou v téhle hře zatím fakt zklamání. Možné řešení. Ať se podívají na úspěšnější hry, kterým se létající systém nebo létající model fakt povedl. Například takový War Thunder, který dodnes hraje velká spousta hráčů, včetně mě. I tanky mají superově udělané. Base Rape, Spawn Kill. Co víc k tomu říct? Já si myslím, že každý víte, o co jde a nějaké řešení by se určitě dalo najít, protože jsem se s Base Rapem v průběhu hraní bety setkal. Bohužel. Možné řešení. Inspirovat se hrami jako je Heroes and Generals, kde mají celkem funkční spawn protekci, takže se nemůže stát, že vás někdo bude zabíjet na základně, kde se spavnete. Battlefield je AAA hra. Je pod taktovkou velkých společností v herním průmyslu. Pevně věřím, že EA a DICE mají prostředky na to, aby už konečně mohli udělat nějakou pořádnou spawn protekci. Pevně v to věřím. UI UX, neboli uživatelské rozhraní. Rozhraní hry moc neládí s tematikou druhé světové války. Proč to rozhraní neudělají tak, aby odpovídalo období té hry? Proč to neudělat na styl Bad Company 2, která má svůj unikátní a rozlišitelný styl,
který si dokážu do detailu vybavit doteďka. Nebo snad musí mít doteďka každá Battlefield hra rozhraně jak prostoletého dědečka, zazumované tak moc, že byste spotli mravence, kdyby se tam zrovna procházel. A jak to bude vypadat, pokud switchnu z Battlefield 1 na Battlefield 5? Vždyť tam není skoro žádný rozdíl. Jestli se snaží udělat to rozhraní nějak konzistentní pro všechny Battlefieldy, tak OK, ale pořád to jde upravit tak, aby každá hra měla aspoň trochu unikátní styl, barvy. Tohle mi přijde prostě jak přes kopírák. Ten interface mi připomíná moderní webové stránky, ne interface pro hru z druhé světové války. Možné řešení. Jak už jsem zmínil, ať se podívají na starší tituly, jako je třeba Bad Company 2. Obecný feedback na hru. Nepřipadal jsem si jako voják z druhé světové války. Ten pocit hry na mě působí dost moderně a ne autenticky. Mně fakt přijde, že oni zmixovali následující. Feeling z Battlefieldu 3-4, což se podle mě na druhé světové prostě nehodí. Připadám si v Battlefield 5 jako moderní voják, kterého teleportovali zpátky v čase. Destrukční model, zvuky a design zbraní z Battlefield 1 a Bad Company 2, ale Bad Company 2 je v těchto věcech pořád lepší, podle mého názoru. Design má podobné těm z Battlefieldu 1. Tohle víceméně dává smysl, jelikož jde o světové války, které na sebe navazují, že ano. Prostě to nějak zmixovali dohromady jak mleté maso. Nepřijde mi to jako hra, která je svojská, která má vlastní duši, jestli chápete, co tím myslím. Nemá to prostě svojský styl. Tenhle pocit jsem například s Battlefieldem 1, 3 a Bad Company 2 neměl, ale měl jsem ten pocit s Battlefield 4. Možná je to kvůli toho, že vydali dvě hry zaměřující se na období první a druhé světové války hned po sobě. Možná. Možná to bude tím. Těžko říct. Teď se přesuneme na pozitivní stránku hry. 3D spotování. Je konečně pryč, pro všechny, nejenom že si to můžete někde vypnout a všichni ostatní to budou mít zaple. 3D spotování není úplně odebrané, ale já bych řekl, že už to nebude mít tak zásadní vliv na gameplay. Tahle změna se mi ze všech změn líbí asi nejvíc. Fakt si užívám toho, že musím věnovat pozornost svému okolí a všimnout si nepřátel sám, a ne že budu mít všechny nepřátelé naspotované a jen střílet po nějaký oranžový trojúhelníček nebo burrito. Prostě paráda, já osobně tuhle změnu velice vítám. Grafika. Naprosto úžasná grafika a destrukce, alespoň na té sněžné mapě. A konečně se drží toho designu zbraní, co je v Bad Company 2 a Battlefieldu 1. Nevím jak vám, ale mě osobně design zbraní v Battlefieldu 3 a 4 připomínal nějaké špatné repliky udělané z plastu. Nikdy jsem si na ten vzhled zbraní v těch hrách nezvykl. Proto jsem rád, že se Battlefield 5 zachoval vzhled zbraní z Battlefieldu 1. I když si myslím, že nejlepší design zbraní měla Bad Company 2. Takže za mě rozhodně velké plus a prostě nemám co vytknout. Designéři v DICE jsou prostě talentovaní borci. Zvukový design. Pokud si v nastavení zvuku vyberete War Tapes, tak se připravte na pořádný eargasm, neboli orgasmus pro vaše uši. Fakt doporučuji si nastavit War Tapes, protože jinak nevíte, o co přicházíte. Zvuky zbraní, prostředí, vozidel, prostě paráda. Taky nevím, co bych vytknul. V tomhle je DICE prostě jednička na herním průmyslu. Takže zdávám hold zvukovým inženýrům této hry. Udělali fakt úžasnou práci. Design map. Zatím ty dvě mapy, co byly v otevřené betě, jsou v pohodě. Sněžná mapa Narvik byla taková otevřenější, takže rozhodně lepší pro tankisty a snipery. Ground Operations mod se hrál na té mapě úplně v pohodě, až na ten base rape, kdy vyskakujete jako parašutisti z letadel a obránci nemají problém vás sejmout buď ve vzduchu, nebo jakmile dopadnete na zem. Každopádně až na tenhle problém mi ta mapa přijde naprosto v pohodě. Je tu spoustu krytí pro pěšáky a je zde spousta míst, kde si můžete postavit opevnění. Druhá mapa, což je Rotterdam, je spíš mapa pro assaulty, mediky a support třídy. Snipeři si to taky samozřejmě zahrajou, ale tahle mapa je spíš dělaná pro těsné až středně vzdálené souboje. Tanky tady dostávali celkem na prdel, takže rozhodně se nevyplatí někde s tankem kempovat, protože to si moc nezahrajete, a to je spíš hodnější Narvik. No, celkově mám z těch map dobrý pocit. Nenarazil jsem na nějaké větší problémy. Prostě to mají zmáknuté. Co mě ale zajímá, je, jak se poprali s ostatními mapami. Tvůj feedback? A co si o otevřené betě nebo Battlefieldu 5 obecně myslíte vy? Jaké jsou zatím vaše pozitiva a negativa? Pokud možno, tak prosím napište možné řešení, takzvaně konstruktivní kritiku, nejenom kritiku. Protože kritizovat vždycky uměl a umí každý, ale navrhnout nějaká řešení to už dělá lidem, co pořád něco kritizují problém. Díky moc. Poslední slova na závěr. Tahle hra má podle mě fakt potenciál. Stačí jenom, aby EA nebo spíš DICE naslouchali svojí komunitě, tedy nám. A tím nemyslím, aby si poslechli feedback jen od youtuberů, jako jsem já, ale aby vzali v potaz feedback všech hráčů po celém světě. A nějakým způsobem to dali dohromady, aby zjistili, co si hráči o jejich hře myslí a co by rádi viděli, aby se změnilo. Pokud to neudělají, tak se nemůžou potom divit, že se hře nebude, co se prodejů týče, dařit. Protože například já osobně nekoupím tuto hru, pokud EA a DICE nehodlají vzít konstruktivní kritiku v potaz a reagovat na to způsobem, že naimplementují změny, které většina hráčů navrhla. No a nehodlám psát konstruktivní kritiku pro žádnou z jejich her, pokud to hodlají ignorovat jako nějaký spam mail.
Jsme reální lidé, reální hráči, nejenom partička nezdělaných no-life ignorantů s peněženkou plnou peněz, která si věčně stěžuje na vaše perfektní hry. OK, takže tohle by bylo asi vše z mojí strany. Byl bych rád, kdyby udělali ještě nějakou druhou otevřenou betu, protože tu první jsem hrál na starém stroji, no a moc jsem si to neužil, protože mi dropovali FPSka, ale to je mým starým strojem neoptimalizací hry. Battlefieldy byly vždy náročné na hardware. Pokud nebude druhá beta, která by mi mohla přesvědčit o koupi této hry, tak já osobně si počkám na nějaké gameplay videa, až hra vyjde a pak se rozhodnu, jestli tu hru koupím nebo ne. Do té doby o koupi rozhodně neuvažuju a předobjednávky jdou mimo mě. Mějte se krásně, adios amigos, muchachos and chicas.